Knihovny jsou dnes ve velké konkurenci dalších volnočasových aktivit. Plně automatizovaná knihovna není sama o sobě dostatečně atraktivní místo. Moderní knihovny mění svoji roli v informační společnosti. Místo pouhého poskytování obsahu se knihovny stávají vzdělávacími a kulturními centry pro setkávání lidí podle jejich zájmů. Čtenáři knihoven jsou zapojováni do tvorby obsahu a knihovna je v roli zkušeného moderátora. Tritius propojuje unikátním způsobem čtenáře, knihovny a poskytovatele obsahu, elektronické knihy, odborné databáze a distributory knih. Novými funkcemi podporuje moderní knihovnu. Tritius zaznamenává zájmy čtenáře a na jejich základě nabízí vhodné tituly k vypůjčení. Čtenáře informuje o tematicky příbuzných novinkách a doporučuje další díla k vypůjčení. Tritius sleduje trendy vyhledávání a zájmy všech čtenářů ve vaší knihovně a tyto informace přehledně prezentuje. Budete pořádat akce a semináře, o které je skutečně zájem, a můžete čtenáře také hromadně oslovit podle jejich zájmů. Základní ukazatele fungování knihovny je možné podrobněji sledovat ze sociálních a geografických hledisek. Výsledky jsou zobrazeny přehledně, formou grafů a map. Analýza dat umožní zvyšování efektivity knihovny v jejím poslání, zvyšování informační gramotnosti obyvatel. Na základě analýzy zájmů čtenářů vaší knihovny, současných trendů a centrální databáze efektivnosti výpůjček vám Tritius navrhne vhodné nákupy do vašeho fondu. Obsluha knihovny se snadno dozví, o jaká díla je zájem. Webový katalog Tritius se graficky přizpůsobí vaší knihovně. Tritius je připravený podpořit vaši moderní knihovnu, kde budou lidé rádi trávit čas a navzájem se poznávat. Nové funkce vám umožní zvýšit spokojenost vašich čtenářů a celkovou návštěvnost knihovny. www.tritius.cz Tritius je plně webový systém. Má uživatelsky přívětivé prostředí, dostupný jako služba SaaS nebo na vlastním serveru. Knihovní systémy vyvíjíme již 25 let. 2000 knihoven v EU využívá naše knihovní systémy. Při zakoupení licence Tritia přebíráme odpovědnost za veškerou údržbu systému. Tritius je otevřený systém a je snadné jej propojit s okolím.